Ahoj, dobrý den. Dneska mi můj 6letý syn ušetřil skvělou koučovací lekci o tom, jak dosahovat své sny. A tak jako kouč, nebo to, čím se zabývám v práci, jsem tady s tím videem, protože to jsem říkal, to si nemůžu nechat pro sebe. Myslím si, že to přišlo v pravou chvíli a že je to téma, které řeší spousta lidí, se kterým se často setkávám. A o čem ta lekce byla? No, ani nevím, jak tomu došlo, ale bavili jsme se se svým synem o tom, co bych chtěl dělat v životě nejraději. Jsme snídali a přišla ta otázka, kdyby si mohl, co by si dělal nejraději? Co by tě nejvíce bavilo? Co by tě nejvíce naplňovalo? A můj syn bez váhání odpověděl, já bych prodával. Chtěl bych prodávat. To mě překvapilo a opravdu jsem takovou odpověď nečekal. Tak se ho ptám, a prodávat? Co bys prodával? No, co bys chtěl prodávat? A on říká, hračky a jídlo dohromady. A pak říká, no, ale to vlastně nikdo nedělá. No to nikdo nedělá, to jsem neviděl, že by někde na tržišti nebo někdo prodával hračky a jídlo. Tak jsem mu začal dávat nějaká moudra o tom, jak to je vlastně výhoda, že by neměl konkurenci a že každá ta věc ve světě, kterou tady teďka vidíme, tak byla prvně jenom myšlenkou v něčí hlavě, nějakým snem. A protože ten člověk se nezastavil v tom bodě, kde se většina lidí zastaví, kde přijde nějaké pochybnosti, omezení, nějaká kritika, která nám řekne, ne, to nepůjde. A překonal všechny ty pochybnosti, překážky a začal jednat, přetavil ty sny v nějakou akci, tak nakonec vytvořil ten svůj sen a zmotnil ho v té realitě. A proto dneska jsme obklopeni auty, letadly a vším možným, co nám usnadňuje život. No a právě v této chvíli přišla ta ohromná lekce, která mě fakt vyrazila dech. Kdy úplně bez váhání říkal, nebo se mě zeptal, a tati, šlo by to už teďka v sobotu? Což teda budu říkám, že je za 3 dny. Dneska je čtvrtek. Tak a můžu vám fakt říct, že jsem nevěděl, co mu na to odpovědět. Samozřejmě v hlavě se mi honily veškeré možné důvody, proč to nejde, že to není tak jednoduché a tak dále. Ale nějak jsem mlčel, protože jsem mu asi nechtěl předávat všechny ten balast, kterého jsem plný i já po 10 letech práce na sobě a osobního rozvoje a vedení druhých lidí. Prostě ty myšlenky tam byly. Automaticky začaly jet. A tak jsem jenom mlčel. A asi se mi honilo v hlavě něco v duchu, že to není tak jednoduché, že možná až budeš dospělý, tak samozřejmě to bude ta správná chvíle, ale ještě nenastala. A on to asi nějak vycítil a úplně v klidu mi na to říká, tatínku, ty to zvládneš, to je jednoduché. Vezmeš nějakých pár prkínek, vezmeš nějakou plachtu a zbiješ mi nějakou budku a já v tom budu prodávat. Takhle neuvěřitelně jednoduše. V tuto sobotu ty mi boucháš tu budku a já tam budu prodávat ty věci. Ježíš, kde miliony našich myšlenek o tom, jak to musí být dokonalé, jak to musí být perfektní, jak to musíme připravit. Ne, hurá do akce. A ještě potom s prosebným pohledem a takovým tím kokučem, který umí jenom děti, říká, tatínku, jenom takovou malou budičku, fakt něco jednoduchýho. To zvládneš, to bude jednoduché. A tam mi došlo, nebo mi to nedošlo, já jsem nevěděl, co mu na to říct, tak jsem to asi nějak zahrál do ztracená a šli jsme do školky. Ale později, před chvílí mi došlo, jak to je úžasné, že to je přesně o tom. My to všichni víme, že samozřejmě, když máme nějaký sen a chceme něco uskutečnit, že je třeba jednat, že je třeba začít dělat nějaké první kroky. Že to, kam zaměříme svou pozornost, tak to poroste. Když tu pozornost zaměříme na ty myšlenky, toho, že to nepůjde, že to není tak jednoduché, že to je složité, na všechny ty obavy, strachy a nějaká mylná přesvědčení, která tam máme, když se začneme identifikovat s těma myšlenkama, že to je ta realita, tak se nehneme z místa. Tak nás to natolik paralyzuje, že neuděláme žádný krok. Ale pokud se začneme zaměřovat na to jednoduché, jak to udělat co nejjednodušeji, jak začít, úplně co nejjednodušeji, abych to prostě nastartoval, aby se to někam hlo.
tak to bude ta naše realita. Tak to někam hneme a něco dokážeme. A to je to tvrzení. Ať si myslíte, že něco dokážete, anebo nedokážete, v obou případech budete mít pravdu. Protože v tom prvním případě, když si myslíte, že to nedokážete, tak tomu uvěříte a přestanete jednat. A v tom druhém případě, když si myslíte, že to dokážete, začnete vyvíjet ty akce. A proto to dokážete. Je to tak jednoduché. A všichni to víme. Já to vím. Snažím se to k tomu vést i druhé lidi. A přesto v té chvíli, když přišlo na lámání chleba, tak ta mysl tohle to začala vyrábět. Tak jsem měl chuť zastavit sen toho mého syna. Takže já vám přeju, ať máte krásné sny o tom, jak vylepšit svět, jak vylepšit svůj život a životy ostatních a ať je přetavujete v to nejcennější a to je ta akce. Ať jdete do té akce, ať vznikají ty nové věci, ať tady jsou mezi námi, ať vymýšlíme ty nové formy a ať můžeme žít v hezčím, radostnějším, lepším světě. A já jdu teda sloukat tu budku. Ještě mi napadá jedna věc. A je to taková prosba. Pokud máte děti, tak my často těm se ty děti snažíme nějak vychovávat, uvést je do té reality. A často předáváme vlastně ty naše přesvědčení, ty omezující přesvědčení, ty pochybnosti, ty strachy, tak jim předáváme ve formě toho vysvětlování. Ale tím je brzdíme v tom rozvoji. Tím je srážíme, tím jim bereme ten vítr z plachet. Tím jim bereme důvěru v život, v to, že něco můžou dokázat. Tak prosím vás, podporujte je. Běžte s nimi, vysvětlete jim, že to jde. Já vím, že to chce hodně odvahy překonat ty svoje strachy. Zkuste jim ukázat nějaké možnosti, nějaké cesty, jak to udělat, jak začít. A já věřím, že proto tady ty děti přišly, aby vytvořili opravdu ten nový svět. Proto jsme tady i my a oni ještě víc. Aby tady přinesli nové technologie, věci, které tady opravdu nejsou, které jsou úplně o novém přístupu, o kterém ani možná nejsme schopni si nechat zdát. A protože oni jsou samozřejmě výš než my, jsou pokračováním té evoluce, vývojem, tak musí být dál, tak přinášejí opravdu nové myšlenky, nové vhledy, něco nového. Tak podporujme je v tom. Nic víc. Mějte se krásně a užívejte si života. I s dětmi.